Mezitím, vy, co nestojíte tu obrovskou frontu na podpisy Martina Šonky, můžete sledovat vzlet letounu Z-37. Legendární československý dolnoplošník. A ruku na srdce, kdo by neznal nejslavnějšího pilota Štefana, který svým příletem dokázal dokonce zastavit i rvačku rozvášněných jezeďáků. Petře, ty jsi takový znalý a velký fanoušek historie. Mohl by si nám říct něco z historie letounu Z-37 Čmelák? Čmelák byl vyvinutý v kooperaci firem Let Kunovice a Morava Notrokovice. Jeho první prototyp pod označením ZX-37, registrační značka OK-60, vzlétl 29. června roku 63. S továrním pilotem Vladimírem na rychlost a nouzový let. Nábežné hraně. Ondro, ty seš takový zběhlý motorář. Co nám řekneš o motoru, který ho pohání? Pokud si správně vybavuji, tak motorem Z-37 Čmelák je hvězdicový devítiválec. Křídly a to chce velký potlesk, vážení diváci.